Tady se ti tady Viny a vítám vás u dalšího dílu Mel Space série ze hry Civilizace 5. Jsem tady s kolegou Ádou. Ahoj, zdravím všichni. V minulém díle Áda dobil Washington a New York a jak to vypadá, jak se vrhl i na Boston. Teoreticky poslední město. I když to asi nebude poslední město, ne? Amíku, když tam nemá tu hvězdičku. Já bych řekl, že ano, ale nevím. Počkej, kdybych vzal jednak o míru a jako dej mi město. Ne, má ještě Atlantu. Aha. Boston a Atlanta. Tak to bude někde úplně mimo, asi, nejspíš. Ne, on musí mít Boston, Atlanta a ještě hlavní město, které je hlavní město, které tam můžeš. Aha. Takže on má ještě tři města. Tak. Tady někde v tým lze asi. Buď v tým lze nebo třeba nějakým ostrově. No, asi. Tak aspoň něco dobíjet. No, tak aspoň máš to dělat. A já jsem se teda rozhodl. Bylo mě zakázané dobít tady tu Budapešť, kterou vám teďka ukazuju. Protože s ní kamarádí Áda. A já tam mám vztah 155. A tady je spojené s Řecko, ale u nich. No, Řecko tam má jenom o 21 míň, což znamená, já tady můžu dát 250 a už má jenom o jedna víc. Jo. A teď mě jde, můžu darovat jednotku a to dojde až ze tři tahy. A tak mohlo to přijít. Přeji najdu nějakou hezku. Takže Áda mě zakázal dobít Budapešť, jenom že já jsem teďka nabitej krvelačností a chci bojovat, takže se asi vrhnu tady na Španělsko. Který shodou náhod, když se pojďme do demografie, tak je první ve vojsku. Docela o hodně lepší než já, ale jenom o trochu než Áda, takže to asi dopadne tak, že já je načnu a Áda si je potom dobije. Asi tak, no. Mezi tím budu doma techovat na nějaký lepší, účinnější zbraně, třeba letadlové lodě a tak dále. A to bude asi teda náplň tohoto dílu, takže já se už asi vrhnu rovnou na... Jen teda vyhlásím válku, můžu? Můžeš. Počkej, stoj. Jo, dobrý, můžeš. Já si myslel, že dáš další tak, jestli máš všechny jednotky připravený do boje, což nejsi jako vyplácený toho, ale dobrý, můžeš. Já ještě půjdu do boje právě. No dobře, můžeš. Ale mám od nich 12 za to atak, tyjo. A ještě mám ochotní cestu do Raguzy, 8 ta... Tyjo, já spadnu se špatně s prachama. To je jedno. Tak se roz... Válka. Rozhodni se. Okej. Okay. Mbanza. Jo, dobře. A sakra. Ty blbé, co jsi to udělal? Já budu chtěl 40 za tak. Vrať to. Zpět. Načti to, co máme uložený, ne? Ne. Co jsi to udělal? Ne. Mám to 16 zatah. A to ještě musím 27 odevzat tobě. Do prči, co jsi to udělal? Furt zase zmachra, jak jsi na tom dobře, že? No byl jsi dobře, jako jsi nevrásil válku, že jsi zabil. Prčic. To byl můj záměr. Ty nějak mě to trochu laguje, nebo něco. Ale... Nebo si mi to seká, nebo já nevím. Ty dobrý. Takže se. Tak, tady stavím koleje, obchodní cesta. Do Konga za 6, dobrý, to se nám něco vrátí. Tak, co ty tady děláš? Pole já? Postav. Tak čekám na tebe. Tak, ty běž na průzkum. Lodička objevuje další kontinenty. Počkat, nemůžu zautočit. Já přijdu generála, ne? Dobrý, nepřijdu. To by bylo nemilý. Já jsem zajal Izabele výjimečního proroka. A... to byl Hanoj, městský stát. No tím, jak jsem ho zajal, tak mi dal plus 40 ke vztahu, jakože přivedl si na cizímečné proroka. Dobrý. Jakože měl jsi úkol od nich, jo? No jasně, já jsem měl od nich úkol při cizímečné proroka. No vidíš, a dal... jenom díky mně. Není jenom díky tobě. Aj. Díky tobě jsem přišel o 47 zlata za tak. A o několik luxusních surovin. Hele. Já se tady snažím. Není to vidět, o dva hliníky. Já se postavím to. Tak, útok. Přesunovat jednotky.
Počkej, Budapešť, jsem s ním ve válce nebo nejsem? No to ne, nejseš. Považ se. Považ se. Budapešť bude tvůj nejlepší přítel. Ale fakt, že jo, oni tam mají další místo. Amerika tady má fakt další místo. Tak měla by mít, no. Ty mě se ta hra seká, nevím proč. Ne. Možná jak to hostuješ, takže to neutáhne násobem. A jo, to taky se seká. A jako taky malý, malý se. A to bylo i minule, tak je odeznul. Jo? Tak doufám, že máš pravdu. Já jsem se tady bude sekat celou dobu, no. Dva, tři, to nedostřejíš. Našel jsem tam velký ostrov. A na něm je docela dobře vybavený Byblos. Vidím, vidím, a utočí na nás. No, ne, už neutočí za hrytně. Dobře, těch korzárů. Krátka z toho. Po mně jde i Vancouver. To až tak to po mně asi tak. Ježiš, to jsi to udělal. Já mám, jsem ve válce Vilnius, Cahokia, Milan, no, Raguza. No právě, že Raguza mi právě napadla moje hlavní město. Co jsi jen udělá? Vrať to, chcou mír. Okamžitě. Pozdě. Ani se, ale jste asi nějakou armádu doma. Ale že... Jerevan, co jsi to udělal? Ježiš, já bych všechno zachránila. Hele, tady... nenechala jsi mě dobit ani jednou městě u Amíku, tak jsem slyšel bojovat jinam. Můžu si to všechno sám. Tady Argos má už prováleční bombardér, že jsme si měli pohnout taky. Řecký Argos. To abych si chtěl stát nějaké tady košky. Další barbaři. Tak další tak. A ještě nám hodně dotek na posunování a spolu. Tady zachránil vypálení věci a tohle. Jeremino, tady prosím tě spolu. Aha. Co se stalo? Nic, nic, dobrý, hodně. Aha, se mi úplně nelíbilo. To se podělalo. Koukám na tabulku těch městských států, které jsou se mnou ve válce. Aha, no to já už jsem se taky podíval. Bohužel. To to proklínám ještě o to víc. Ale, co vy tady děláte? Tady kníři jdou dolů. Jum. Co je? Jo, nemyslá, počnu. Tak co už dobíš Boston aspoň? Počkej, všechno má svůj čas. Boston se pouze přesunul teďka jednotky. Ale hlíní. Ale hlíní. To už kopec hlíní. Co tady máme? Pojďme si ty. Mají tam piráty, bacha na to. Jak tam mají? To bylo. Počkej, ještě tak mám jednou to jednout. To je další dach. Juuu, opravdu káva, ježmarja. Tak ne. Tak jsem tady krásně proletěl celou mapu. Juuu, jest tam se už. Přítele blízko. Zájem. Zkoumáš mi plazeň. Jel vybosem. Zlezem. No. Takže. Tak, výborně, dělejím se mi zvíče krásně. Bylo to tak potřebí. Já nemůžu tady, má jednotka v řeckém území a já vlastně na ně nemůžu jít s koňákama, protože bych porušil vlastně řecký vztahy. To naštve. Ruci. Potřebuji nějakou jednotku. Ne. To jsem chodil. Tak fajn, dobře sem. Jsem teďka mohl mít dobitý Boston, kdybych měl nějakou pěší jednotku jako na útok blízké, která by dokázala přijít. Já už tam běžím.
Ne? Nemůžu? Ne. Můžeš. To je docela dobrý prachy, když někoho zabiju. Jo, to je taky, já myslím, že 30 nebo 40 tak ne. Když já tady nemám trackingu, vzor, a není vůbec nic. Já můžu přistat, čem to je. Čem. No já to nevím. To je. Hele, stadion. Je taky špatný. Teď budu spokojenost, ale... Jak to, že mám zase po 48 peněz? Za co? Plus? Jo, plus, ne minus, nebo já nejsem taky amatér jak ty. Ale už to je hejtrný. Továrna do Varšavy, hezky. To budem zkoumat, já bych šel na ty nahraditelní součástky. Ale to už se nejedu. Dobře. Ok. To je. Dám nějaký nový zdroj Evropa. Vše krásný. Píčko z roku. No a vás teda? Počkej, Vilnius jsme ve válce s Vilniusem. Jo, tak my jsme s Vilniusem ve válce. Víte, jak páni zaručuje, co se já teď si teďka stavíš do armádu, ty jo. Mě to předěl Vilnius, ale on byl tak nějak nemá moh nic moc. Když má tam uhně, tam prtám drahokami. Taky, já jsem s ním ale předtím dal dobrý, ty. No, nejsem krvěžní, krvěžní veterán, to už nevím. On tady útočí na španělsko ráně. Já nám koně, nebo co? Tady a jo. Jak máme, ne? Ne, dobrý, máme, já jsem prostě nemohl najít to kavalérii prostě v tom seznamu těch jednotek. Prostě slepej. Já už tam stahuju jednotky zpátky a tam vělně, jestli jsem půjdu dobý. Taká láka. Já mi jdou všichni. Já mám za jednotku v městě. Mám plus 6 peněz. To vůbec není špatný. To tam 2, 3, 3, 4. Tak, dal jsem další tah. Lavenská karavela. Mám tady docela velkou pevninu, tyjo, vlevo od mýho kontinentu. Jestli to není to, že jsem na tom tým Amici někde. A jo, vidím, to je nějaký Antanarivo na velký pevnině. To je třeba bohatý Antanarivo, nebo co? Jo. Počkej, když jsme nám mohli vyléčit, co pěkně. Farma bohatý, nevím. Jo, můžeme dát všichni z Evropy. Já tady mám to prorokka. Víte, že ten prorok nemůže postavit takovou tu... na tu... co to jmenuje? No, taková to políčko, je tě dává víru. Nevím. Já to nemůžu znát, co jmenuje. To je jedno, ale prostě já jsem tady měl toho proroka a on to nemůže postavit. Může jenom rozšířit. Tak dobí ten Boston, ne? Máš tam kavaleriu. No já nemůžu, ta kavalérie už jednou zautočila. Aha. Tak říká, jsem podělal, že tady ta jednotka těch irokeckých střelců s puškou musela udělat ještě ten krok přes řeku. Já jsem to nepodařil. A nevadí, další tě. Co už vím, opravdu kávo, ještě jednotky Budapešť a Izabela tímto vstupují do... Jej, je to můj spojenec. Doufám. Jo. Dobrý. Díky čemu? Víči, my jsme spojené s Budapeští. Jo, a tam mám toho. Jak se jmenuje ten chlápek? Špeha. Můžu dělat převrát v Budapeště, už jsou spojenci. Můžu dodávat ten příklas. Je ten Gotlingův kulomet, nemá to být to? Místo střelců zkuší? Gotlingův kulomet je... Puš, dělo, Gotlingův kulomet. Ne. Už dělo, tady ten dělostředstvo. Co? Ještě jednou. Zkuše, uděláš dělo a z děla uděláš toho, dělostředstvo. Zkuše uděláš dělo, jo? Jo. No a Gotlingův kulomet teda co, jako? Gotlingův kulomet uděláš, myslím, že z Gotlingovku. Nebo nějaký, jako... Na blízku.
No, něco takového. No. To se nechce z čeho. Spravím, myslím, že můžu střílet dálku, ani nemůžu, no. Nemůžu. Stále jsem to mody, jako jsou mody na to, aby střílel dál, ale... Jinak asi... Teď se to zase laguje, úplně jako, že nejsem schopen pohnout kavalérii. Tak, tady máš. Se ti daří vidět Corin. Dobrý. Ty jsi jistý, že dobrý? Corin dobiju. Corin dobiješ, ale já tady potom nebudu bojovat se vším tím, co tady máš. Tady dá, dá. To střelil, to je hrozný. Jsi prostě rozpoutá válku a pak jako odejde a jako, no, co odejde, on umře. Pak umře a jo, mě to nezajímá, bojím se tady jak teď a budu se ve stejném sragu, jak předtím, že nám přičují všichni. Tak, budu ten dobyt. Otvořit loutku. Kolka. Kdyby to jsme nějak vylečit tady, takže... Six touch. Až konářský korzář, na který jdou všechno zničit. Tak. Mám teďka trochu málo peněz, tak jsme pozabíjeli pár jednotek. Kdyby jsi někdy viděl nějaký archeologický nalezisko, už nemusíš. Tak řekni. Ale já už tady lodí jedu z druhé strany toho poloostra, co tady vybíhá, jak je Panama City a spol. A hledám, jestli tady někde není nějaký to americký město na technice. Tak jsem si nic nenašel. Teda to tím se zajímalo. Tak to je továrný. Hej, mám novýho špeha. Kam ho pošlu? Cože já nemám špeha? Okay. Přesun. Kde to Kongo? Počkej, mi banda Kongo. To je moje. Tam už jsem. To je moje. Vypadni. Tak já půjdu do Kagoshimi. No vidíš, to není moje. Tak já se kradu, tak potom dojdu. Ale, kavalérie. Muzeum, tady, burza. Jevrý. Stadion. Stadion. Ještě nemáš postavený? No. Tak já musím stavit armádu, mě tady napadly městský státy doma. No, městský státy tě napadly, to je jasný. To je pohroma samozřejmě. Dal jsem tak. Já ještě nepad tady budu útočit na Vilnius. Už to ne, jako ty, že jsem šmrdlá z nějakým městským státem. Ty chceš dobít nebo co? No tak útočí na mě, tak to se nemůžu dovolat. Philadelphia. Vidíš, počkej, ty vlastně hrál za Ameriku. Hraješ na svý single player sérii. Mm. A co měli za města? Washington, potom. Měli co? Boston? Potom byl New York. Potom New York, potom Boston, potom Philadelphia. Potom Boston, potom Philadelphia, pak Atlanta asi, no. Atlanta. No tak má tady těm zřejmě pět měst. Není jen. To je Philadelphia, to je hlavní město. Hezky, hezky, jako hezky jsme tady udělali. To je něco takové, ale teď šel první na Vilnius a už pomoct začal sunovat na ty Philadelphia. Počkej, ale takhle blízko, to není určitě. Se všichni schovejte. Skočná vzdálenost. Počkej, tak Tamerlán bude bojovat u Vilniusu. Sun Tzu jde na Philadelphia. A Geronima se nechám tady. Geronima. Ne, Geronima do města ne, ta nebezpečně kdyby obsadili město jenom vnitří Geronima. Ten musí přežít, ať si dělat cokoliv, to je toho ne. Tak, mě se staví banky a burzy. Stavím železnice. Za dva tahy. Za šest tahů, jo, to bude dobrý. No, prorok je taky není, když já ho nemůžu. A s Ragusou jsi kamarád? S Ragusou hned naknu. Zrararararararaguse. Raguse, nevidím. Oblos, obam za Kongo, pět. Nevidím Raguzu, tady Raguza. Raguzu jsme ve válce, a to musíš být taky. Se mnou. Já vyhladím, protože chci jejich horu Fuji. Počkej, kde je Raguza? Úplně u mě vlevo. U tebe vlevo. Tam myslím, nemám žádný ten. To si dobíjej. A jestli zjistím, že tam něco mýho bylo, si mě nepřej. Tak snažím se udělat dobrý vztahy s těma. A co Milan? Milan, kde je Milan? Pod nima, pod Raguzou. Já s Milanem myslím, že jsem něco měl, ale to se nejistí. S Milanem jsi něco měl? No, myslím, že jo.
Ale to je dobře, no. Já to bude nedělat. No, bude to se. Tady postavte pro ovečky hrady. Nezdržuj. A nezdržuju. Já tady mám 1000 dělníků. Jak to co mám dělat? Manem, stav tady tohle do tamtoho. Ten důvku na další šajs. Co to hodně to já nevím, to je další dávka. Já nevím, teď nevím, že ten půl. Mě naštvalo, tohle je. Ale snad ne. To se to... Co? Jo. Dobře, to je něco zničím. Těch španělských obrněných lodí tady je docela dost, že? Kde? Tady u Bosny, dobitýho. Aha, Asi obrně zpátky. No ale nejde, když to bylo americké, chci jít Španělsko zpátky pro Boston. Tak moment. To je mě trošku dobrý. Ty máš jakou sil, ty máš sil 25, ty máš sil 45. Ty mi to laguje. To je super dobře, teďka. Teďka nemůžu vůbec nic, kam. Omlouvám se za malý výpadek, ale nějak mi to nechtěl vůbec jet, tak jsem musel jít do Windowsu. Ada si tady mezi tím povídal sám pro sebe, takže to jste ani slyšet nepotřebovali. To nebylo nahrávaný nebo co? OK, tak... Já jsem ti říkal, že mi to nejelo, tak jsem musel vlastně něco udělat, jo. Proč máme tady peněz? Ty ještě si stěžuji. No já se nestěžuji, ale mám 108, 80, to to není normální. No jo. Sorry, už mám jenom 100. Furt je rost. Furt je rost. Když mi čtvrtém dělním, že ho nedobiju. Já taky malý to životu. Fajn, takhle, já jsi z kavalerist. Já se nestáhnu, pozor. Tak se posunu sám. To vydrám, co je kde. Sundu. Já mám nový město, Co? Jo, ty jsi dobil ten... Prým. No tak by ho přijel, konečně první města na ten prým. A mám postavený to? Nemáš monument, koukám. Soudní dvůr mám postavený, ale... Já vím, automaticky, jak máš ten. Takže jenom 5 dní a město už bude úplně v pohodě. No jo, ale tady není žádný španělský město na dosah, já nemůžu nikam vám dál jít. Do Madridu. Do Madrid, no. Nebo na Kordobu, nebo na Kordobu, ale tam se nedostanu. Do Madridu. Tady oni už mají provolečnou tu. Stavím dalších 7 ropy, motorik ropy, já dalších 7 ropy tady mám. Já se stavím, krásný. Ty hlavy taky jsem, krásný. Jde, jak mám tady. Omerláne, ty spí, prosím to. Nechci teď jako nic říkat, aby se to náhodou nestalo, ale čistě teoreticky, kdyby nám teďka Japonsko vyhlásilo válku, tak tebe zničí, což znamená, že o tebe se nebudou muset starat. A já tady budu moct zničit i Zumo, co je za Vilniusní. To se mi tam upravil. Jsem to dostal. Chodníka. Jsem někdy celnici. Tady tady. To je krásné místo na celnici. Plus 6 na tohle. No jo. Nezájem, nezájem. Mám se tohle. Pán Boston, nezájem. Tohle. Co další tak. Jsem tam... další tak. Tady další tak. Nahoru. Je dodávka. Tam je brutální spokojenost, co divím, že se to udržuje. Já tak Boston, místo o Boston obsazeno. Tyjaj, znici. Oni to obsadili tou lodí. No tak to ne. Tak teď jste si podepsali teda, no co to je. Co teda, to jsou jako, to, co to je tady. Ne, osvobodit město se zblázili, a ne tady, protože to odkole, tak. Osvobodit. Tak. Španělská invaze tady je vykudována. Co bude nic? Děkuji, nevím, že je vykudována. Je výborně. Tak ty to odsadíš, nebo to co? To je to tohle rysko. Vilnius, je to žloutkové. Nádhera. Nádhera. No a co to Izumo? No tady se otravuje. Bych chtěl zničit. No Španěle, teda Španěle, Japonci mi tady taky docela... Ale Japonci, oni mě zničili v obrněnou loď. Vždyť měla splný život, kolik mi dala pohled. Cože? Prostě nezájem, Takže Filadelfie. Doufám, že víš, že jsi právě skončila.
to ještě bude trvat, ale je to dobrý. Tady kavalérie, pošleme na pušku. Kajíci jsme tam nějak udělali se. Tak už byl cedou, tak prostě. Tak, penízky nějaký jsem se vydělal. Všichni jdou do toho. Tak, tady si dáme léční kavalérie. Ta další kavalérie udělána výborně. To je docela bohatnu najednou, nezvykle. Hele, já mám 1919 za to, když jsem si mohl dělat. A tak Budapešť ten spojenci. Já jdu možná nějaký město, s kterým městský stát, tak kterým bych bude rád spolu. Hanoj, jak máš? 26, tady 500, jo, a to je něco práce. To pana má se ty, Riga. Co Riga? 77. 77 je hodně, to momentálně bych nepřeknul i tebe, no, ale má zase ropu. Můžu si tím dělat třeba mír, asi nemůžu, ale co všechno, hele, uzavíte. Tak do Raguzy mi nefušuj. Hele, tak mi to půjde ke dnu. A jak chceš udělat Raguzu ke dnu teď? Normálně prostě po nich půjdu, protože mi napadly Bulavaro a vypálili tady pole. A mají tam hory Fuji, takže po nich. Zavázat se k ochraně. Já jim daruju jednotku, počkej, já jim daruju takový množství jednotek, že ti zničí celý tvojí království. Tady si někdo zvěří. Darovat jednotky, tak jednotky se dají darovat do nekonečna, nemyslím. Takže ty můžeš darovat miliardu jednotek. A ah, vidím, zemřel mír s Raguzou. Aha. Počkej, jsi spojený s nějakým státem? Ne. Kdybych zkusil, se můžu následovat? Ne, všichni na mě kašlou. Jediné město, který mě má aspoň trošku rádo. Počkej, nic jsem tady viděl. Panama City. Panama City, jo, Panama City mě má taky trošku rádo. To je takový těch výjimečných věců, tady tohle. A 86 má Řecko, ne? To asi Řecko nedám. Počkej, nemocnice, muzeu, tady postavíme vodní elektrárnu, co bude hodit. Tak, vy tady zpěchte. Tady mě obsazem, jsme lidí. Co ty? To je irokovská pěchota, ne, dojte. Tak. Ole, co tady dělá japonská tata? Přestaňme sem hnát japonský střelce z puškou, já to uhlí nebudu upravovat, kvůli to bych mě zničil. Ne, víčko, hned, potom. Hned do útočné výčku. Tak, jsem postavil. Jo, takový dělník, to jsou všechno. Ta Philadelphia, proč jste ještě nedobil? Protože mi tady furt otravuje doby dobili Boston zpátky, teď jsem dobil Vilnius, tak teď jsem začal korát na Philadelphia, ne. Tak mám svůj čas, je hrozně netrpělivý. Podívej, až tady mám 11 roky štrafy. Povídáš sám pro sebe a diváci nevidí opravdu akci. Ty tady si říkáš, že přesuneš tohle tam, ale kdybys mi řekl, kde bojuješ, abych se mohl podívat. Já bojuju nikde. Říkám, tady furt jenom přesouvám jednotky. Bacha, Boston ti dobijou Španělé. A čím, prosím tě? Lodí. To už mi jednou dobili. No, a už se to dobije po druhý. To už já nedobijou. Mám čas střelím. Takže mi Barbaru. To někdo obsazuje ty? Jo, to by ti bude ještě nezajímá. No, už začínám utočit na Philadelphia, jak jsem už to tady. Tak právě jsem doutočil. Právě útok skončil. Mále ty. Hele, tady mají Atlantis, máme Atlantis. No vidíš. Já vidím, ale ty nevidíš. Ta Raguza ale padne, ti to je jasný. Raguza, kdo je Raguza? A jak může padnout, když nemůžeš vynesit válku? Proč bych nemohl? Ty můžeš vynesit válku, když jsme spojenci. Jasně. Fakt? Jo. Ale že to seš ty, jo? Tak nejdřív půjdu zabít Milán, až pak půjdu zabít Raguzu. Co? Sam postavím hradbu z mých jednotek. Jak předtím, že? To kde? Předtím. Když jsem chtěl projít na Američany. Jo. A
Ale to já jsem na ně taky utočil, no to. Neutočil, stál jsi tam, měl jsi tam tři jednotky silnou hradbu, já se nemohl projít prostě. Tak no, prostě máš nějak přeskočit, no, máš si to nějak opatřit. Co byli jste zajat, co? Hele, Jerevan, co ty tady blbneš? No, Jerevane. Vybláznil nebo co? Na mě zautočilo jerevanský dělostřelectvo. Může ti tak? Zajalo mi civilistu. Ale je zničená, nezájem. Bylo to ten diplom. Nahraditelné součástky. Pojď mi cestu. Co si mám dát za to? Tady politiku. Nevím. Co dáme za to? Za vědu. Za vědu? Nevím, co tam je, já teďka hledám tu. Balistika, spalování, elektronika. Nebo rádio. Já bych tam možná tanky nebo to rádio, no. Tank? Tanky nebo rádio, tak tanka se docela dobře po tom dobu. Tak už se koukám, počkej. Elektronika, se tím nepotřebujeme. Balistika, dejme tomu. Spalování, no zase docela ničím. To rádio. Tak dáme to rádio, jak to můžeme udělat pěchotu na pastě. Asi rovnou klikám na pastě. Dobře. Super, já nevím, budu zbudovat. Jsme na takovým nějaký budovat s nějaký vojenský jednotky. Trošku jestli to vymřel. Ovárna, Grand River. A ten kanton, jak jsem dobil, ten efekt, to nemá vůbec nic, na městě, teda to nemá. Ne, město, co mě. Se vzpomenu potom. Ještě řekně, až dotáhneš, jo? Ukončíme díl, koukám, že bychom přetáhli trošku. Zas? Prováčná pěchota, nádhera. No vidíš, ty dobíš Atlantu a můžeš jít rovnou na Madrid. No, a jo, ono to je, já myslím, že tady je voda, ono to není, ono to je spojený. Dobrý, že krásně, tak. Spojený mám co dělat. Já jsem si postavil sám sobě hradby tady, to je nešikovné. Tady je obrovné, to je další tak, dobře. Takže nedávám tak, aby jsem měl. Jo, dobře. Tak jo lidi, vám, že jsem tam tady ten díl líbil, tady to dobývání Korintu a dovol likvidování všeho, co můžete do cesty. Tady Vilnius, chudák to schytal, Boston to schytal, Philadelphia už je na půlce. A já se teda dál přesouvám tady k Madridu. Myslím, že tam Ada Stanek bude asi rychlejc jak já, tady tu armádou. Asi a, jo, já tam mám větší koridor. A oni tě tam to, stejně jak ještě zdržou ta Atlanta a Philadelphia, takže... Uvidíme, tam bude možná tak akorát oba dva. Možná budu dobíjet Madrid dřív jak ty. Ale pochybuji, že to svou mini armádu dokážu. Už mě z toho nezůstalo. To je taková záškodnická armáda. No, teďka, tady... teďka se spíš bojím prostě toho Japonska a Řecka, že nám fakt vyhlásou tu válku a... No s tímhle se do toho nepouští. Mě tam zlikvidujou. Tebe by zlikvidovali během tří... No ne, že oni nám vyhlásí válku, víš? Aha, já myslím, že do nich chceš zaukličit. Okej, tak se podívám na vztahy. Prahnou po našem území, špatná ideologie, obávají se vojenských výpadů. Jinak spravili jsme si docela zlato zatáh. Dokonce jsem se spokojeností úplně super nahoře, co jsem nečekal, že bude. Ty jsi na tom jak, Ado? Já jsem na tom ze spokojeností 35 a plus 99 zlato zatáh. Tak ještě trochu líp jak já, s prachama. A jo, to bude teda všechno, nebudeme to prodlužovat. Doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like nebo odběr, kdo ještě nemá pro pokračování téhle série. A uvidíme se u příštích videí. Mějte se hezky a nazdár! Čau.